Zdravím vás u mého prvního videa, budeme hrát Slendermana. Tuto hru jsem hrál, ale nikdy jsem to nehrál nějak pořádně. Ze sluchátkama jsem to nehrál. Teď to zkusím trochu jiným stylem. Tím se to vypíná. Přibližuje se Ečkem. Jo. A teďka mám jít... Teď k tomu stromu myslím tam tež, nebo tam. Tady by to mělo být... No nic tam není. Ještě u takového auta bývá ten papír. To dýchání je hrozný. Tam je zase nějaká chalupa, tam by, kdyby aspoň měla běhat. Teď tam půjde, je tam, haha, pojď si tam, jo. Ne, tak tu jsem trochu přehnal, tak kašlu na to. Je tam. Ne, není. Mě zajímá, co je tady ten plot v lese. Thank you.
terrorista. Je to Slenderman nebo papír? A teď ho vidím krásně. Však on mě vidí taky. Tak zasnu baterku. A už mě nevidí. Víte, co bych nejradši udělal? Surprise, motherfucker!